1854 pro domácí Bčko. Tak. Tak a taky nezapomínáme na výsledky toho závěrečného zápolení. Těch pěti nejlepších osud piva. No a bohužel, nebo jak říkám bohužík, zůstalo to doma. Kuříme s časem 1554. Kolik byl ten první ten? 16.08, takže ani jeden proudář nemá žízeň, takže 16.49 pro Kluky z Předměstí. Kluci z Topolán, z Bčka si připisují 19.51. 19.51, no a na prvním terči jenom pro zajímavost 19.29, ale bohužel i tento čas nestačí zatím na průběžné vedoucí domácí Bčko. No a do pořadí už může promluvit pouze retrový kuři a vítěz základního kola Čičíkova. Zůstává pořadí za Bčky, tak jsme viděli prostřík na levém terči, takže já to chtěl určitě pro svůj tým, kdy hostuje, tak se na těch kolik prostřík. 14.98 na pravo, 14.98 na pravo, dva na levo, Jara 16.78. Takže Bčka prozatím furt zdržený, domácího Bčka s časem 15.54. Co na to, Čiko? Takže co se mohlo pokazit, se pokazilo. Takže kluci z Čikova ve finále neplatný pokus. Po problémech na koši a po nespojeném LCčku. Takže sud, nevím, jestli mám říct bohužík nebo bohužel, já, když člověk chce vyhrávat na domácí trati, tak přece jenom je to pro vás, ale i tak teda sud zůstává doma v rukách domácího B týmu. Oba se.